tamhle ty dýmky, tamhle by, tamhle ty do toho mi tam, tamhle ty dva, jeden tamhle, ten druhý. Jde nějaký restaurace? Jo, tamhle právě. Astra, Astra 30. Tě na staroměstském náměstí nás zastavil oznamovatel, že mu dva turisti v zahrádce rozbili takový ten ohříváč. Stoj! Cena je odhadnutá na 17 tisíc, jsou to oba Irové, jsou totálně odhralí a nemají doklady. Bylo by možné dostat nám sem prosím tě státní, ideálně teda asi cizinu. Už to mám tam státní určitě, ale ještě jednou jim to rozbili schválně? Ano. Stoj! Jeden zátor, stoj! Stoj! Get your hands back! Dobrý. Matej, prosím tě, pokus o útěk, takže Štuparská před Čaporuš, máte chvaty pouta, součinnosti se státní policií. Předseda, prosím tě, je to bez zranění? Jo, je to bez zranění. A prosím tě, co se týče ty situace tady, oni teda svolili, že zaplatí tu škodu, která nakonec přes manažera byla vyčistena na 8,5 tisíce korun. A vzhledem k tomu teda, že nejsou totožnosti, tak budeme oba dva předvádět na Benediktskou a budou si to řešit pak oni dál.